他就走。好。Jules。Möchte er denn? Kudy půjdeme? Půjdeme rovně. Půjdeme tady uličkou Hambobova. Takže rovnou cákáme. No, oni poběží doleva a půjdou na prostředí schoda a my půjdeme rovně. A půjdeme z našeho pohledu poběží doprava. Hej, dobře, logistický. Strany mu nedělají problém v jeho věku, výborně. Základní vzdělání proběhlo dobře. Abych je klidně rašnul tady z té strany. Oni budou behnit, já nevím. Na rohu. Jo, no. Vede. Jdu, jo? Jo, pojď. A furt do záru peklo. Na konci cesty! Na konci cesty. Je jeden.
Hlavu dostal si, já to viděl. To je čurák. Tak jdem dozadu. Tak ho vytáhneme, ne? Ne, že bychom ho vzali až na třetí patro. No, ale vystřelil jsi. Yes. Ten střed. Dáme toho převážku. Ani kokot. Smouka. Co to zaplače, vole? Můžem. Já ho vidím. Vidím. Počkej.
On je v tom křoví zádek. Mám. Nice. Na to jo. Mám.